Přesně před rokem jsem vydal video s 15 typy pro iOS, které u vás sklidilo obrovský úspěch. Jenže rok se s rokem sešel a já za to přišel na ještě lepší a skrytější triky. Takže tohle je druhý díl a typů nebude 15, ale rovnou 20 a k tomu přihodím ještě menší bonus. Tip číslo 1 se hodí zejména pro lenochy. Pokud nechceš zdlouhavě opisovat text, nech všechnu práci na iPhoneu. Klikni na prázdné pole zprávy, zvol možnost skenovat text a naměř kameru tam, kam potřebuješ. Skenování funguje jak na anglicky psaný text, tak češtinu. Sem tam se sice nějaké slovo netrefí, ale i tak jde o fajn zlepšovák. Telefony mají schválně pestré a kontrastní barvy, aby upoutaly tvou pozornost na co nejdelší dobu. Typicky si toho všimneš třeba u červené notifikační bubliny, která vyloženě vybízí ke kliknutí. Pokud se chceš alespoň na nějakou dobu od těchto podprahových lákadel odprostit, zapni si černobílý displej. Běž do nastavení, najdi zpřístupnění, dále displej a velikost textu a aktivuj filtry barev. V tu chvíli se stane používání telefonu nuda, ale to je konec konců účel. Třetí tip je skvělý hack, kterým překvapíš i dlouholeté uživatele iPhoneu. Pokud potřebuješ snížit jas co nejvíce, typicky v noci, kdy ten nejnižší jas je pořád silný, zaměř do nastavení, vyhledej zpřístupnění a klikni na displej a velikost textu. Pak scrolluj úplně dolů a aktivuj snížení bílého bodu. Jen bacha, pokud tuto funkci aktivuješ s minimálním jasem, fakt nic neuvidíš. Ještě než se ale posuneme dál, rád bych zmínil sponzora dnešního videa, sebe. I tento obsah vznikl bez jakékoliv partnerské spolupráce, a tak pokud se ti líbí má práce, ocením odběr a zvoneček. No a pokud už můj kanál odebíráš, moc krát děkuji za podporu a budu se těšit na komentář. V rámci čtvrtého typu ti ukážu funkci, kterou skoro nikdo nepoužívá. Až budeš chtít příště vyfotit tu správnou momentku, rozhodně ji prosím nefoť tímto stylem. Místo toho využij sekvenční snímání, které se spouští potažením tlačítka doleva. A jakmile máš hotovo, můžeš si v galerii vybrat onu ideální momentku. Pátý tip lehce navazuje na kopírování textu do zpráv. Až budeš někdy potřebovat přenést text z fotky třeba do poznámek, neopisuj jej a místo toho využij live text. Jednoduše naměř iPhone na jakýkoliv text a vpravo dole se ukáže ikonka. Na tu když kliknu, iOS vyřízne podstatnou část a nabídne, abych si text skopíroval. Funkci aktivuješ v nastavení, záložka obecné a rozklikni kolonku jazyk a oblast. Úplně dole spust živý text. Jen bacha, s češtinou se funkce častokrát moc nekamarádí. A u textu ještě chvíli zůstaneme, akorát, že tentokrát si zahrajeme na špiony. Až ti někdo pošle takto zatmavený text, na iPhoneu ho dokážeš velmi jednoduše odhalit. Pokud odesílatel neudělal až příliš mnoho vrstev, stačí si fotku uložit a vlézt do úprav. Obecně by mělo pomoci, pokud dáš expozici, světla a stíny na maximální hodnoty. Jakmile máš hotovo, dej kontrast do záporných hodnot a text se ti v tu chvíli zobrazí. Sedmý tip se bude hodit všem, kdo potřebuje šetřit s mobilními daty. Když to stáhnu na sebe, za měsíc jsem schopen naposílat přes zprávy nepřeberné množství fotek, ať už je to kolegům, rodině nebo komukoliv dalšímu. No a abych si nevyplácal všechna data, mám v nastavení sekce zprávy aktivovan režim nízké kvality obrázku. Najdeš ho tady úplně dole. A když už jsem u zpráv, chci ti ukázat ještě jednu vychytávku. Pokud do iMessage napíšeš frázi šťastný nový rok nebo klidně v angličtině Happy New Year, telefon automaticky při přečtení spustí ohňostroj. Efekt jde taky spustit tak, že dlouze podržíš šipku pro odeslání a vybereš přímo ohňostroj. Tady je akorát ten vtip v tom, že iPhone zareaguje na frázi bez jakéhokoliv nastavování. Osobně nejsem příliš velký fanoušek avatarů a tak jsem až nedávno zjistil, co všechno s nimi lze dělat. Vtipný jsou třeba reakce na zprávy, přičem stačí pouze dlouze podržet prst na vybraném avataru a v tu chvíli můžeš natáčet nebo zvětšovat a zmenšovat. Až budeš mít hotovo, přilož avatara na konkrétní zprávu. Blbina, to ano, ale sem tam se může hodit. V rámci desátého typu ti řeknu takové veřejné tajemství. iPhone je tvůj největší stalker. Ví totiž o každém tvém kroku a dokonce i ví, která místa navštěvuješ nejčastěji. Pokud se chceš dozvědět, co o tobě ví, rozklikni si v nastavení soukromí a zabezpečení, dále polové služby, sjeď úplně dolů na systémové služby a najdi významná místa. V tu chvíli spatříš počet záznamů a taky to, kde se objevuješ nejčastěji. Jen dodám, že Apple nabízí kompletní smazání historie a k datům jak jinak než nemá přístup.
Tip číslo 11 se ti určitě bude líbit, protože tohle je způsob, jak zavolat skrytým telefonním číslem. Před telefonní číslo napiš mřížka, 31 mřížka a až potom volej. No a jak můžeš vidět, na telefonu příjemce se objeví pouze nápis žádné ID volajícího. Nicméně pozor, pokud tě má daný člověk v kontaktech, může vše odhalit skrze historii volání. 12. tip v pořadí se bude týkat fotek. Pokud bys nerad, aby se ti objevovaly konkrétní fotky v knihovně, klikni u dané fotky na tři tečky a vyber funkci skrýt. Pak zaměř do alb a úplně dole najdeš položku skryté. Na tu stačí kliknout, projít ověřením a v tu ránu máš album, do kterého se nikdo jiný kromě tebe nedostane. Tak a teď pro tebe mám dvě gesta, která bys měl u iPhoneu začít používat. První uplatní zejména u map. Místo zoomování dvěma prsty stačí rychle dvakrát poklepat na displej a potom prstem táhnout nahoru a dolů podle toho, jestli potřebuješ obraz přiblížit nebo oddálit. Druhé gesto pak uplatníš u kalkulačky. Pokud se náhodou spleteš a zadáš špatné číslo, swipenutím doprava nebo doleva se vrátíš o krok zpět. 15. tip je můj oblíbený a používám ho fakt často. Vždy, když slyším nějakou dobrou hudbu a chci si ji poznamenat, použiju k tomu právě iPhone a funkci rozpoznávání skladeb. Vše funguje skrze zkratku v ovládacím centru, kterou si přidáš v nastavení. Pak už jen stačí kliknout a počkat, dokud nevyběhne notifikace s přesným názvem kapely a songu. Na tip číslo 16 jsem přišel teprve nedávno. Když řeknu svítila, asi si každý vybaví zkratku v ovládacím centru. Prostě kliknu a svítím. No jo. Ale pokud ikonku přidržím, mohu si pohodlně nastavit intenzitu svícení. A to je věc, která se může čas od času hodit. Podobně funguje i časovač. A u svítilny ještě chvíli zůstanu, byť z trochu jiné perspektivy. Pokud bys chtěl, aby ti zadní ledka blikala při každé notifikaci, vše se dá jednoduše nastavit. Otevři nastavení, najdi zpřístupnění, vyhledej audiovizuální pomůcky a úplně dole zapni výstrahy bleskem LED. Čas od času někoho s touto zapnutou funkcí potkám a ačkoliv je sám nevyužiju, věřím, že někomu se může hodit. A teď jeden ryze estetický trik, kterým můžeš překvapit třeba své kamarády. Upaluj do nastavení, vyhledej soustředění a nahoře klikni na plus. Vyber vlastní, zvol barvu, pak libovolné emoji a nějak si nový režim pojmenuj. Teď zobraz ovládací centrum, podrž widget soustředění a vyber právě vytvořený režim. A jak vidíš, emoji se objevilo hned vedle času. Je to kravinka, to ano, ale někomu se přece jen může líbit. V rámci 19. typu ti opět ukážu funkci, kterou využívám denně. V práci častokrát potřebuji něco vyscreenovat a poslat kolegům, a ačkoliv by samotný screen mnohdy stačil, čas od času je lepší nějakou část zvýraznit. To můžeš udělat třeba tak, že namaluješ kolečko a krátce podržíš prst. Tu chvíli dostaneš přesnější geometrický tvar, než kdyby si ji udělal rukou. Mimochodem, to samé platí i pro šipku. Nicméně, tady vpravo dole si následně můžeš hrát ještě s textem, přidat podpis, nebo třeba aktivovat lupu, která je obzvlášť skvělá v kombinaci s nastavením průhlednosti. S tímhle posuneš snímky obrazovky na úplně novou úroveň. 20. a poslední tip s iPhonem se bude týkat nejen jeho, ale i Apple Watch. Trik s hledáním zná si každý, ale tuto funkci mnoho lidí přehlíží. Pokud tlačítko hledání podržíš, iPhone začne nejen vydávat zvuk, ale rozbliká se i ledka na zádech. To se hodí třeba v případě, kdy hledáš telefon v naprosté tmě a zvuk prostě nestačí. No a tím jsme se společně dostali na samotný závěr. Pokud si ale dobře vzpomínáš, úplně na začátku jsem slíbil nejen 20 tipů, ale i nějaký ten bonus navíc. A protože si dokoukal video až sem, zasloužíš si znát celkem 3 drobnosti, které máš na iPhoneu neustále na očích, ale netušíš o nich. Tak třeba v Safari po rozkliknutí záložek můžeš spatřit ikonku brýlí a věř tomu nebo ne, jsou to brýle, které nosil Steve Jobs. Druhá drobnost je u emoji. Kdyby jsi zvětšil ikonku knihy, najdeš v ní napsaný text legendární marketingové kampaně Think Different. No a třetí drobnost budeš mít na očích asi úplně nejvíce, a sice ikonku hodin. Doporučuji se na ní zadívat a jistě si brzy všimneš, že hodiny ukazují aktuální čas. Jak se říká, ďábel tkví v detailech. To už bude ale ode mě tento týden naprosto vše. Já moc děkuji za zhlédnutí videa a pokud se ti můj obsah líbí, zvaž odběr kanálu a klikni na zvoneček. Zároveň působím na více platformách, no a tady na obrazovce právě vidíš, kde všude mě najdeš. Nezapomeň mi taky do komentářů napsat, který tip se ti líbí nejvíce a případně mi doporuč nějaký další trik, který jsem nezmínil. Budu se těšit. Tak příště.